Zdar. Dneska jsme zase vyrazili na jeden pump track. Tentokrát je to úplně nový pump track, který tady stojí jenom 2 týdny a dle mýho názoru je to možná jeden z nejlepších pump tracků u nás. Takže pojďme se na to podívat. Tentokrát jsme v Turnově, kde stojí tenhle ten úplně nový pump track od Dirty Parks. Tenhle pump track je tady nějaký 2 nebo 3 týdny a oficiální otvíračka proběhne, myslím, poslední víkend v srpnu. Ale dá se tady už normálně jezdit, všechno je to dokončený a opravdu je to obrovský, takže se na to těším a jdem se na to podívat, jak to tady vypadá. A teďka zkusíme s Radkem, liškou tady. Hele, zkusíme takovou pump trackovou klasiku, nejdelší rovinku celou manuálem. To znamená tamhle od té boule přes všechny tyhle až do té poslední kolpenky. Jdeš první? Bude to, jdem. Tak dávej. Tak to kecáš. To by šlo na začátek, ne? Pěkně na jedničku, no. Tak já jdu ale mega pomalu. Tak. Chyběl kousek, chyběl. Pojď, pojď. To je on. Yes, je to tam. Taková nejzajímavější věc na tomhle pump tracku je to, že tady ve prostřed vede prostě lajna 3 regulérních skoků, což samozřejmě já jako mega cením. Je to fakt docela zábavný, takže pojezdíme chvíli tohle stop. No, pojď, pojď! To je on! Yes! Rock and roll train! Ten pump track se tady skládá ze 2 hlavních částí, z té velké, kde jsou všechny ty skoky, transfery a různé liney. A potom úplně oddělený je tenhle ten malý pump track, který je takový víc pro děti, ale i tak je docela velký, myslím tou rozlohou. A tahle idea je naprosto skvělá, to, že ty 2 pump tracky jsou takhle oddělený, protože trošku to eliminuje takový to motání se těch lidí, kteří jsou opravdu úplně na jiný úrovni, ať jsou to děti nebo nějaký začátečníci, ty mají prostě ten
menší pump track a pro ty lidi, kteří jezdí nějak líp, mají zase ten velký pump track a když se tyhle dvě skupiny úplně nemíchají, tak je to prostě skvělý, takže tohle se mi fakt moc líbí. Tady tenhle ten transfer se úplně vybízí, tady z téhle klopenky do té druhé, to je docela velká plošinka, že se tady dá dát fakt i nějaký triky, tak Danda jede. Danda říkal, že tady zkoušeli transfer z toho prostředku té klopenky až tady do toho výjezdu, tak tomu dáme pár pokusů. Už jede. Jo, klasický kožak. Zargut. Další docela zajímavý transfer je tady z té hranitý klopenky. Odsaď až sem do té boule. Těch transferů je tady fakt spoustu, dá se tady najít hodně line. To musím říct, že mě fakt těší a mě to baví. Tak jdem zkusit dát tenhle ten, je to docela dlouhý, takže se na to bude muset jet asi docela dost rychle. Jak uvidíme, jestli se nám to podaří. Yeah! Ale dneska jsem tady kromě Kuby taky s Radkem a Danem Liškou. To jsou moji dlouholetí kamarádi a oni jsou jedni z lidí, kteří stáli za zrodem tohohle z toho pump tracku. Takže myslím, že by bylo super, kluci, kdybyste mi k tomu něco řekli, protože ten příběh a ta idea toho celá mě docela hodně zaujala. Před dvouma rokama nás napadlo, že bychom měli mít tu nový pump track. Zašli jsme teda na město, jestli by nám ho postavili. Řekl, že peníze na to nejsou, ale že máme soutěžit v participačním rozpočtu, který jsme vyhráli, ale bylo to pouze 250 tisíc, což by nedalo ani na malý okruh. Jsme chtěli větší okruh, aby jsme si na tom zajezdili jak my, tak mladší rideři, tak jsme si vytvořili transparentní účet, na který lokální lidi přispívali a všimli si toho i lokální firmy a díky nim jsme mohli vlastně vytvořit to, co tady teďka je a to, co vidíte na dnešním vlogu. Po tomhle enormním zájmu, kde vlastně jsme si dokázali na účet nastřádat zhruba 1,5 milionu, si naše město všimlo, že to má asi opravdu smysl a přihodili nám další částku, která vlastně dovršila k tomuhle finálnímu místu a díky tomu jsme teďka tady. Hele, a to je úplně super, proto jsem chtěl vám tenhle ten příběh nějaký nebo ten postup tady ukázat, protože i mě samotného to zaujalo, že opravdu v podstatě skoro každý asi má šanci takovejhle projekt zrealizovat. Takže určitě. Nebojte se toho a za pokus nic nedáte a když to nevíde, tak to nevíde a když to vyjde, tak si třeba zajezdíte na takovémhle bezvám místě i u vás. To je jako velký respekt, takže díky kluci, že jste do tohohle z toho šli. Určitě přijeďte a navštivte naše sítě jako na Instagramu Pumpuj v Turnově a na Facebooku taky. Mějte se. A někdy tady. Čau. Už je docela tma, ale ještě než pojedem, tak tady mám jeden biznis, jednu věc, kterou musím vyřešit vždycky na pump tracku. Miniflip. Vyřešeno. Tak jo, tak jsme dojezdili a teď je čas hodnocení. Tak jak to vidíš? Hele, za mě úplně super. Je to tady super zatáčky, super povrch, rychlý rovinky, plus je tady ta střední sekce, která je mega zábavná. Takže za mě určitě nejlepší pump track, na kterém jsme zatím byli. Jo, já rozhodně musím souhlasit. To, že je tady spoustu těch různých transferů a možností toho, jak to jezdit, tak to hodně cením a to je velký plus tohohle z toho pump tracku. Kdybych měl něco vytknout, tak je to zase trochu ten tvar těch boulí na těch rovinkách. Ty boule jsou takový ostrý a je docela těžký je trefovat, zvlášť když člověk jde rychlejš a chce třeba skákat. Tak to je opravdu jediný, co bych tady vytknul, ale jinak mě to bavilo. Jsou tady skoky, transfery, super zatáčky, dlouhé rovinky. Jako všechno, co by dobrý pump track měl mít. A navíc potom ještě ta oddělená část toho malého pump tracku, takže to je fakt bomba.
pojďme tomu dát nějaký body. Jak to vidíš ty? A tak jak jsem řekl, zatím nejlepší pamatr, na kterém se byl, takže dám určitě zatím nejvíc bodů. V Benešově jsem dával 7, takže tady dám 8, chci si ještě něco nechat na příště. Souhlas, 8 bodů mi k tomu sedí, to si myslím, že je odpovídající hodnocení. Tak jo, to už je asi všechno z tohohle videa, doufám, že vás to bavilo. Jestli máte možnost, přijďte se sem podívat a jak jsem říkal na začátku videa, tak poslední prázdninový víkend, poslední srpen, je tady otvíračka oficiální, takže jestli nemáte co dělat a máte to sem blízko, přijďte se podívat a vyzkoušet ten pump track na vlastní kůži. Tak jo, to už je úplně všechno, mějte se pěkně a vidíme se příště. Čus!